Teď asi poslední překážka pro Michala Březinu předtím, než případně bude slavit vítězství v dnešním krátkém programu. Flora na Modio. 20 let, rodák z brazilského Sobralu, který ale je francouzským krasobruslařem, trénovaným Nikolajem Morozovem a jeho vystoupení Anny Gimontovou. A jeho vystoupení bude doprovázet hudba Maxima Rodrigueze z filmu Tenkrát v Mexiku. Letošní maximum 75-62. Musí si ho zlepšit, aby se dostal do vedení. A musí jet čistě, protože nemá v plánu čtverný skok. Trojitý Axel. Trojitý Luc a trojitý Tulup. Trojitý flip, všechny skoky s nádherně jistým výjezdem. Klopítnutí. Florana Modio je spokojený, bylo to takové motorkářské krasobruslení, bych řekl. Kůži. Postavit vedle sebe jízdu Tomáše Wernera a Florana Amodia, tak jak se sešli na finále Grand Prix, tak to byl zase jeden z těch největších kontrastů, které si snad dokážeme představit. 20-letý Florán Amodio se pokouší zaútočit na Michala Březinu a bude to hodně napínavé a asi bude záležet hodně na osobním zkusu jednotlivých rozhodčích, jak to dopadne. Určitě, bohužel tam náš rozhodčí není. Vždycky je to lepší, když tam někdo sedí, přece jenom, co si budeme říkat. A já jsem byla zvědavá, co pro něj Morozov vymyslel. On má krásné měkké bruslení v hranách, takže se pro něj hodí právě ten hudební doprovod třeba
jako na, to, na toho Rodrigueze, aby se mohla ta brusarská technika dobře předvést. Mě moc zaujala, i když tam byla malá chybička, jeho krokovka, zajímavá krokovka, sekvence s některými takovými neotřenými prvky, i když byly prováděny na dvou nohách, to se možná také technické komisi nebude moc líbit, ale úžasně, jak si byla propojena s tím hudebním doprovodem. Bylo to skutečně ježdění na hudbu a nejenom podle hudby, jak se říká. Jinak pěkné piruety uvidíme. Bude to tak opravdu záležet na jednotlivých rozhodčích, koho upřednostní, jestli takovou mužnější jízdu Březinovu a nebo jízdu Florána a Modia. V panelu rozhodčích není český rozhodčí, ale není tam ani francouzský. A pokud jde o tu hudebnost, mě tam vadilo, že v některých místech Amorio předběhl hudbu. V některých nástupech vystartoval dřív, než přišel ten nový hudební motiv. Ale podívejte se, 78-11, Florán Amodio dostal nejvyšší programové komponenty ze všech a vyhrává i na techniku a je na prvním místě o dva body před Michalem Březinou. No já to teď řeknu otevřeně, u mě vyhrál dneska Březina. Takže jsem trošku rozpačitý, trošku rozčarovaný. No a snad to bude podobně cítit. Bych tam seděl, tak samozřejmě.